Všechno to začalo v první třetině při přesouvce Sokolova, kdy se prosadil Jaromír Kverka a odčaroval kouzlo Romana Málka, které trvalo více než dva zápasy. Sokolov vedl 1-0 a bylo ještě lépe. Přečíslení 3-2 efektivně a s velkou dávkou štěstí dokázal proměnit v gól Tomáš Šmerha. Sokolov tak odcházel do kabin za stavu 2-0. První třetina se jim velmi povedla. Pak ve druhé třetině přišla tato situace, kdy vlastně Všetečka dorážel puk za bezmocného Neužila, ale rozhodčí písknul dříve do píšťalky a gól tak neplatil. To byla velká smůla na straně Slávie. No a bylo ještě hůře, protože přesilovku pak dokázal využít po otočce Ondřej Jurčík. Hosté tak vedli už 3-0, jenže v závěru druhé třetiny hrála také přesilovku Slávia a Tomáš Knotek vymyslel svoji akcí tento gol Patriku Machačovi. Ve 40. minutě tak bylo zaděláno na drama, Slávia totiž snížila na 1-3 a poté se Pražané dostali ještě blíže k vytouženým bodům. Nahození Mikuláše Hovorky k překvapení všech skončilo za bezmocným Neužilem. Pro Hovorku to byl druhý gol v sezóně a bylo to 2-3. Jenže zase Sokolov hrál přesilovku a už třetí v dnešním zápase dokázal využít druhý gol Tomáše Šmerhy v utkání a velmi důležitá branka, která byla nakonec vítězná, protože zvýšil už na 4-2. Bylo však ještě hůře se Sláví, přečíslení 2-1. Skvěle využila dvojice Kverka Primula, pro Primulu druhý gol ve druhém zápase za Sokolov, takže výborná výpůjčka z pražské Sparty. No a pak už jenom dokázal korigovat a kosmeticky upravit na 3-5 touto tečí před Neužilem Václav Weber.